Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to první díl z Let's Playe na hru Minecraft Pocket Edition a já bych to dlouho neprotahoval a rovnou se do toho pustíme. Takže založíme si svět a bude se jmenovat LP1 a si dávat nebudeme. Samozřejmě survival a vygenerujeme. Jinak teda mimochodem já se musím přiznat, že tenhle Let's Play natáčím už asi po miliontý, protože jak jsem teď dlouho netočil, tak se do toho nějak nemůžu dostat a vždycky se nějak přeřeknu a zakoktám a snad už to teďka vyjde. Já si natěžím nějaký dřevo a u toho budu něco povídat. Jednou teda, když už to vypadalo, že konečně začnu nějak srozumitelně, což jsem taky začal, tak se to asi po 7 minutách přerušilo, protože mi došlo místo na tabletu. Takže teďka jsem něco promazával a snad už se to nepřeruší. Tak, jinak teda konečně jsem si rutnul tablet a nakonec jsem si ho rutnul sám a nemusel jsem s tím nikam chodit, jak jsem si původně myslel, že budu muset. Já už jsem to totiž zkoušel jednou, ale to mi nějak nevyšlo. A teď už ani nevím proč, ale jenom jsem se tak díval do nastavení počítače a nějak povoloval jsem nějaký práva a tak dále, já se v tom nevyznám. A tak jsem to jenom tak jako pro zajímavost zkusil znova a ono to šlo, takže za to jsem strašně rád, že konečně teda můžu natáčet. A hned jsem se do toho vrhl. Dneska je sobota 10. Já si teď nejsem jistý. Taky bych se mohl podívat, ale to je moc složité. Jinak natáčíme a jo, 10.5. Takže ale takže hned dneska jsem si to rútl a hned natáčím a uvidím teda, kdy to vyjde podle toho, jak se poperu ještě s editem a potom s nahráním. Protože ten, přes co to upravuju, ježiši, Windows Movie Maker, tak ten má nějak problémy s těmito videími. Ježiši Kriste. Ten má problém s těmito formáty. To vím už, když jsem natáčel na mobilu, tak jsem to musel složitě upravovat přes už ani nevím co. Takže to budu muset ještě pořešit, takže tak. Já doufám, že moc nebudou hřvát zvuky, ale tak to se do příště vychytá. Přece jenom je to můj první let's play, takže snad budete mít trošičku ohledy. Já, jak už jsem říkal, jak jsem teď dlouho nenatáčel, tak jsem trošku vyšel ze cviku a moc mi nejde to mluvení, ale snad se do toho zase časem nějak dostanu. Jinak teďka, jak už jsem to natáčel tolikrát, tak už nevím, co jsem řekl v těch pokažených záběrech a co jsem řekl teď, takže nevím, nevím, co jste slyšeli a co ne. Takže bohužel, jestli jsem na něco zapomněl, tak bohužel. Jinak teda, z jakých her budu točit? Tak budu točit určitě z Minecraftu, jak vidíte. A kromě tady toho let's playe, tak přijdou i další videa, protože já jsem teď hodně, nebo teď, nevím, už je to chvilka, ale promazával jsem obsah videí, nebo obsah, prostě videa samotný jsem vymazával a z nějakých 80 jsem se dostal na nějakých 15, to bych teď kecal. Ty čísla to nevím, ale strašně jsem ty videa promazal, takže tak. A určitě bych chtěl začít zase ze sérií tutoriály, kterou jsem tak nějak ukončil, když se mi to z toho mobilu sekalo, ale tak nebudeme se vracet ke starým časům. Tady tyjo, moc není jako svět pěkný, rovnej, ale
teda stromů tady je málo. Jsem doufal, že to bylo nějaký jeskyně, protože když jsem si generoval svět minulé, právě jak mi došla ta paměť, tak tam byla krásná jeskyně, nebo ne jeskyně samozřejmě, ještě jeskyně nejsou, ale krásný převis, krásný hory, tak bohužel, no, tak budeme na tom, na téhle placce. A zase je to dobrý, že tady nejsou, že tady není po celé mapě moře a jenom na krajích světa, za to jsem rád. A teď zase nevím, u čeho jsem přestal. Ach, jo, se mnou to bude strašný. Samozřejmě chtěl bych obnovit tu sérii tutoriály a potom bych chtěl začít ještě módy. Vím, že módy točí už Berio, ale dokonce ještě dřív, než je začal točit on, tak jsem chtěl je začít točit já, ale bohužel jsem prostě to nestihl a Berio byl první, ale já myslím, že by mu to nemuselo vadit, takže tak. Takže to bude z Minecraftu a potom, co bych chtěl točit za hru, nebo za hry, tak je GTA San Andreas, které mi teďka v posledních dnech a týdnech, kdy jsem netočil, tak které mi přirostlo hodně k srdci. A no, bude pro mě trošku boj opustit ten starý save, protože já už jsem na třetím ostrově a začít to od začátku, ale to udělám určitě, protože se na to těším znova. A uvidíme teda, jaký to bude. Takže na to se můžete těšit. A potom bych chtěl natočit něco ze hry The Sims 3, která teda je trošičku osekaná tady v té mobilní verzi, ale i tak by z toho nějaký let's play mohl být. A dál nevím, možná něco z hokeje. Jmenuje se to Hockey Nation 2011, tuším. Teď si nejsem jistý, ale určitě z toho nějaký video bude. A když jsem tady u toho sportu, tak ještě z FIFA 14, protože to je taky úžasná hra, takže tam si určitě taky něco zahrajeme. Potom další hry, samozřejmě, než se rozhodnu, tak vám určitě dám nějakou možnost volby. Takže já vám pak ještě řeknu, ale určitě se budu ptát na Facebooku, takže kdo tam je, tak má velkou výhodu, protože bude moct svým způsobem vybrat hru a jestli se mi ten nápad bude líbit, tak tu hru opravdu budu točit. Takže tak asi. To bylo to základní info. Já doufám, že jsem teda na nic nezapomněl, že jsem řekl všechno. A už bych se teda mohl vrhnout konečně tady na to. Já jsem to tady nějak skopal ty stromy a začíná noc. A vzhledem k tomu, že tady asi není kde se schovat, tak se zakopu prostě tady někde do hory, do země. A přečkáme zde první noc. Tak, drva mám dost, ale mohl jsem si teda už vycraftit krumpář nebo sekeru. Ale to nevadí. Dřeva si zatím všechna proměníme. No, všechna ne, to se mi nechtělo dělat. Ale jedno, co já nemám žádný. Počkat, já se podívám, jestli mám. Jo, mám obtížnost, mám zaplou. A jinak nastavení je v pořádku. Takže tak, já doufám, že se to nebude moc sekat. Nebo že třeba, tak já si vykrátím kompáč, nebo že nepůjde pozadu zvuk, jako tomu bylo u mobilu, ale tohle už je trošku lepší zařízení než HTC Sensation, takže to by mělo být v pořádku. Já teď nevím v noci, jestli něco vidíte, takže já zdám naplno. A tady si vykopu něco, nevím, jak bych to měl nazvat, nějakou
jeskyni poslední záchrany, ale teoreticky bychom si mohli udělat, no udělám si truhlu a tu si dám sem, no tak jsem sem nechtěl, ale ok, tak prozatím si ji dám sem a udělám si meč a půjdeme se podívat, jak to tady na tomto světě vypadá. Já si radši všechno schovám, no ten meč zrovna ne. Tak, já doufám, že to nebude moc dlouho trvat, rychle, rychle. Tak, doufám, že do mě teď nic nezautočí a jdeme. Takže tady máme slepičku, ahoj slepičko. A jo, mobové tu jsou. Tak. Tak jdeme na to, uvidíme teda, jaká je, jo, jak náš skill. Tak, dobrý. Možná jsem si měl nějaký jídlo, ale to nevadí. No, to je to celkem pěkný. A kravičky tu máme. Výborně, no. Jo, teď se mi to, se mi úplně pohnul obraz. Tak, no a nejhorší je, že já nevím, jak dlouho natáčím. Protože jsem se nepodíval na začátku. Tak, kostlivec. Výborně. Výborně, zatím to vychází podle mých plánů. Tak. No teď mě je líto, že z těch zombíků ještě nepadá zhnilý maso. Sice to není moc výživný, ale... no, stačilo by to, no. Tak, tady máme dalšího zombíka. A jak říkám, no, nejsou tady žádný velký kopce, ale tak stačí to. Ale, tyjo, co je problém? Nebo čeho se trošku bojím? Tyjo, sugarcane si vezmu. Ale já tady nevidím ovečky. Což je trošku špatný. No, protože jestli tady nejsou ovečky teda, tak to je hodně špatný. No i když ne vlastně, protože z pavouků padají taky stringy a z toho jde vykraftit vlna, takže postel budeme mít. Creeper, ježiši, to dopadne. To dopadne. Tak počkej. Jo, výborně. Jo. Tak pojď. No, uvidíme, jak bude teda moc dlouhá. Ale kdybych to měl odhadnout, tak Minecraft týden trvá okolo 10 minut. A noc by měl být teda trvat taky nějakých 10 minut. Takže uvidíme, jak to ukončíme. Zas to nechci dělat moc... Ne, dobrý. Tak zase to nechci dělat moc dlouhý, abyste se u toho nenudili. Ale tak to si napište do komentáře, jestli chcete spíš kratší videa nebo delší. Jestli třeba 20-minutový nebo 30-minutový a delší, to si napište a já se podle toho přizpůsobím. Jinak teda měl bych si dávat pozor na zdraví, protože jestli takhle budu padat, tak to nebude moc dobrý. No. A pak teda ještě mi napište, kde mám bydlet, nebo kde si mám postavit dům. Já bych to viděl, tady je... Nevím. Na té vodě asi spíš ne, ale je tady pěkný. Někde na tom pobřeží bych mohl mít... Na tom pobřeží bych mohl mít baráček někde tady takhle. A tady bych měl, tady byla nějaká zátoka, tady bych měl nějaký molo. No uvidíme. Ježiši, se tady zabiju sám. Já se omlouvám za menší střih, ale bohužel se mi to přerušilo z toho důvodu, že mi zase došlo místo, ale teď už to teda natáčet znova nebudu, to už fakt po mně nechtějte. Takže spojím tyhle dvě videa. Tohle budu muset do příště vyřešit, protože se mi opravdu teda nechce dělat 15-minutový videa. Díval jsem se na to, je to délka nějakých 14 minut a zabírá to, to jsem se díval, 1,61 giga, takže skoro, no, přes 1,5 giga, takže zabírá těch 15 minut videa.
Já doufám, jinak díval jsem se, neseká se, to zvuk je v pořádku, takže to je OK, ale teda tohle budu muset vyřešit. No. Nexus 7, výborný tablet, výkon na rozdávání, ale co mi strašně chybí, tak je... Ne, dobrý, dobrý, tak nezabil jsem se. Co mi strašně chybí, tak je slot na paměťovou kartu. Tyjo, no, tak tě si mě zastřelí. Dobrý, dobrý, skvělá. No, dobrý, já... No, nedobrý. No, a teď nevím ale, kde jsou věci. Počkej, tady jsem... Jo, to je tady ten začátek, takže já bych měl být někde tam. Já zase nevím, kde jsem přestal. No, každopádně, jak jsem říkal, ten slot na SIM kartu. Jo, na SIM kartu, ano, všichni potřebují k nahrávání SIM kartu. Samozřejmě jsem myslel slot na paměťovou kartu. Tak ten mi chybí strašně, protože ze začátku to bylo v pořádku, ale potom později, jak pořád instalujete nové a nové aplikace a to zařízení se postupně zasekává, já bych to... Výborně. Já bych to řekl nějak jinak, ale chtěl bych mluvit slušně, takže tak. A teď nevím, kde jsem, tam je crafting table. No a postupně se to zařízení prostě, no ne, nechci říct pomaluje, tohle jako má výborný výkon, ale je tam míň paměti, tak je tam míň paměti, prostě míň a míň, a to je špatný, protože potom ta paměť, jako ze začátku jsem si říkal, no 16 GB to mi bohatě stačí, ale musím říct teda, že fakt, nevím, jako, já myslím, že příště, kdyby dělali Nexus, tak už s podporou paměťové karty, no. Ježiši, pardon, já se za tohle se omlouvám, to byl Avast, všichni máme rádi Avast, a už mě začíná trošku štvát, protože ten, co chvílu tady, to bylo na počítači a ten prostě co chvilku, tak tady takhle řve. A to se nedá vydržet. Já už jsem si vypl zvuk na počítači, takže už by to mělo být OK. Jinak my jsme se bavili o tom, kde se zabydlíme. Takže to mi určitě napište. Jak jsem říkal, tak u té vody by to šlo. Ale problém je v tom, že já se nerad... Nerad se zabývám někde na kraji mapy, protože se mi nelíbí ty konce, takže já jsem nejradši, když prostě ty konce tady jsou nějaké takhle hory vysoký a já jsem někde uprostřed. To je tak ideální svět pro mě, takže no, i když tady vlastně já mám nastavení tady tu view distance, já na to ukazuju prstem, ale to vy nevidíte. Tak to mám na nejvyšším a tam už jde vidět vlastně, když se postavíte do prostřed, tak jdou vidět konce světu na všech straně. Ale k tomu se, tím se dostávám k dalšímu tématu a to je MCP 090. A tohle je takovej nahrazující let's play a až vyjde tato verze, tak to skončíme a uděláme si nový svět a začneme hrát tam, protože to bude mnohem lepší než tady. Takže to jenom tak pro info, ale chtěl jsem, aby už to jsem konečně začal, takže takhle to bude. Takhle to bude, jinak kaktusů vidím tady je hodně, to si potom nazbíráme. A mám teda, měl jsem další 15 minut, nevím, jak dlouho zase natáčím, já teď nevím, co bych měl dělat. Ale asi budu kopat, já budu kopat dolů a u toho se s vámi mám budu bavit. Já doufám, že něco vidíte, já mám jas naplno. No, chtěl jsem něco říct a už zase nevím co. Ach, jo. No, to je se mnou strašný toto. No, já si fakt nespomenu.
Já jsem chtěl říct něco důležitého, proto jsem vešel sem, že vám to budu říkat a u toho budu kopat a nespomenu si. Takže já budu muset zase vylézt na vrch a třeba si vzpomenu. Ach jo. No, už to vím. Tak, rychle to začnu. Ne. Já to zastavím. No, za tohle se omlouvám, já se budu muset víc připravovat, protože tohle je strašný, tohle jestli přetrpíte, tak vám gratuluju. Jestli se někdo dodívá až sem, tak teda, no, dobrý. Budeme kopat a musím teda vyřešit to místo a potom teda uvidíme. Já teďka nevím, jak dlouho ještě budu natáčet, ale no, uvidíme. No. Dostaneme se na bedrock a pak to ještě ukončíme. Já nemám torče, ale no, to je jedno. Prostě teď vám něco tady takhle budu povídat a na to vidět moc nepotřebujete. Ale já myslím, že to vidět bude, no. Snad to YouTube nestmaví, protože no, výborně. Výborně, to je jedno. Jinak teda jsem chtěl říct, k čemu jsem se dostávám už asi 5 minut, že když se to stoplo, tak tady naštěstí já natáčím, jmenuje se to SCR, Screen Recorder Pro, takže když se to stoplo, to natáčení, tak mi to naštěstí napsalo zprávu, takže za to jsem rád, protože kdyby mi to nenapsalo, tak já bych si toho nevšiml, že se to stoplo. Točil bych dál a dál a na konci videa bych zjistil, že polovinu videa nemám. Takže aspoň tohle, že to napíše, tak toho si cením. Takže tak asi. Jinak teda teď mě napadlo, že jsem si mohl stáhnout nějakou mapu portovanou z počítačové verze a hrát tam s jeskyněma. A na to už asi pozdě. Jinak máme železo, takže výborně. Na to už asi pozdě, tak kašlem na to, počkáme si na 0.9.0 a tam to rozjedeme. Nevím, jak tohle budu dlouho natáčet. Já spíš budu natáčet takové GTAčko a tady se vrhnu, až přijde ta 9.0, protože na to se strašně moc těším. Jinak informace o ní, to video ještě udělám, na to se můžete těšit. No, budu točit, no točit, kopat jsem chtěl říct, budu kopat dále a já teda uvidím, jestli to, jak to pak spojím ty videa, ale do příštího videa se musím teda víc připravit, no. Já nevím, já už jsem teďka nějak vypovídaný, protože opravdu kolikrát já jsem to točil, tak to je neskutečný. Ale já myslím, že už to ukončíme, protože bude tak poledne asi. No, asi, no. Zhruba cca, dejme tomu. A myslím, že to bude tak akorát, nějakých těch 30 minut. Nebo ne, nebo nevím. No, to nebude. To bude... Ach jo, matematika. No, minulý video mělo 15 minut a to byl jeden den a polovina noci, jo, může být, takže tohle je tak 5 minut, co? Já si nejsem jistý, teď nevím, kud má nahoru. Ach jo, akorát tady budu zastavovat, se mi tady nic zlýho nespawnuje, žádní oškliváci, takže tak. No, to bude se mnou ještě sranda. To jestli se mnou vydržíte, tak to teda, to vám budu muset gratulovat. No, zahrajeme si potom GTAčko, a to bude určitě větší sranda, protože na to se moc těším. A doufám, že si ho oblíbíte stejně tak jako já. No, takže já myslím, že už bych to mohl ukončit. Ten první díl nemusí být zase tak dlouhý. Já se do příště připravím. Něco natěžím a potom vám dám teda vědět, podívám se na ty komentáře, řeknu vám teda podle toho, jak jste si vybrali, kde budu bydlet. Já teď jenom vyjdu nahoru, abych se mohl rozloučit na nějakým normálnějším místě a
pokud vidím správně, tak začíná i noc, takže jsme si odbyli ten jeden i ten, takže to bude tak akorát. No nic, takže já už bych to pomalu ukončoval, já doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám video líbilo, tak můžete dát palec nahoru, nebo pokud ještě nemáte, tak odběr, a nebo můžete zanechat komentář a tak dále. A západ slunce jsme nestihli, bohužel, sluníčko už zapadlo za obzor, takže slepičky už šly spát a my taky půjdeme spát, i když nemáme postel, ale to nevadí. A už je to spavný mobové. Takže já už to ukončím, mějte se pěkně a čau čau. Ahoj, Ježíši Kriste, ne. No tak já ještě zabiju. Zabiju. No tak, pojďme. A výborně.